Ahoj, vítám vás u našeho 5. videa na hru The Sims 3. Se mnou je tu Kikina. Čau. Dneska budeme, že ona, ta moje, bude chodit do práce. A rozhodli jsme si, že moje bude chodit do práce, vydělávat peníze a Kikina bude uklízet, vařit a chodit po vodu. A já budu třeba opravovat záchody a takhle, když jako se to rozbije. No a teď dám k slovu Kikině. Takže dík na ty. A Natka už stala, takže ona asi půjde na ten záchod. A já to rovnou šlupnu do toho koše, protože mě to nezajímá. Nechci to uklízet. To je vlastně jako ten, neodpadák. Bavlnice. A znovu se to seklo. Tak, počkáme. A budeme... Možná se stihne ještě zaplavat. Nají se. Vyprchuje a půjde do vody. Ono se to prostě bude sekat. Zase musíme chvilku počkat. 4:39. Za 5 minut bude 3:45. A už se to odláglo. Já furt spím. Lenochlínej. No, proto ty sprchy. Na ty sprchu? Tma. Musíš rozsvítit. Kdy rozsvítit všechno světlo. Kdyby to šlo. Přesně, kdyby to šlo. Zase se to seklo? Ale rekord vydržel to 20 vteřin neseklý. Nebo 10. Máš lát. Automatické světlo. Všechno světlo. Automatik. Ho se možná probudí, no. A ono se jde najíst? Není to špinavý? Ne, není. A já furt spím. Proč? Ne, ona jde do práce. Ale aj za 3 hodiny. Hele, když si to umaješ ten nádobí sama, tak mi to nevadí, ale když to necháš, tak to umaju já. A zase si to seklo. Počkáme si. Mezer. Nic. Tak to je pěkně velký lák. Hele, už se probudila. Už tady postava. Tak. Vstávat. Pak to ale ustáváš. Tak. Ach, můj bože. On už je zase ve sprše, dobrý. Zase se to je dobře. Mě by zajímalo, jestli si to umé sama, nebo to... Hele, umé si to s jama. Mně se strašně líbí, když se to napouští ten umyvadlo. Máte nějaký kamarády? Nemáš. Jo, oni 2 jsou kamarádky. A sestra. Co ty? Se budeš dívat na televizi, přesně tak. A co máme nahoře? To je nějaký stůl. Hele, grill. Ach jo. Řekni, že tam je žebřík. Je tam žebřík nahoru. A tady myslím, že taky nový. Jo, je to nový. Z tropického ráje. Ještě tam jsou zatočený schody, ale to nemáme kam dát. Za chvilku jdeš do práce. Už se to zase odláglo.
To bude určitě párek v rohlíku. Jo, tofu v rohlíku, párky v rohlíku. Tady je nějaký chlaďák. A, prohlédnout si, tak nic. Jo. Za 2 minuty končíme. A my za chvilku to asi skončíme. Oni byly ty videa prostě takový krátký. Ale zase jich uděláme trošičku víc. No trošičku. Počkej, to jsem na sobě, jo? Jo, to jsem na sobě. Kde seš ty? Tady. Tak ustavíš tu postel. Jo, už máme špinavý záchod. Juchu. Všechno uslat. Dobrý. Nejsou tady, jsou tady noviny. Se recykluješ ty. Když to pracuješ za hodinu? Ne. Tak. Tyjo. Neštvi mě. Tak. Recyklovat. Ach jo. Nebudeš si číst. Řekni mi, že nikdy nedostaneme z baráku. Ty zlátka jsou hustý. Ježiši. Tímto se asi rozloučíme. Mějte se hezky. A ahoj. Ahoj.